Vášo, prosím tě, za prvý strašně gratuluju, protože ta otočka byla úplně o nervy. A za druhý, jaký to je vítězný gol tady v Chrudimi pro tebe? Ne, tak je to samozřejmě krásný, všichni víme, jakou cenu má ten gol, protože my prostě potřebujeme vyhrávat za každou cenu, i když dneska jsme to neodehráli úplně tak, jak jsme si představovali, ale důležitý, že máme 3 body a to jsme za to všichni rádi. My jsme v první půli měli navrch, měli jsme víc zakončení, i ty jsi tam hlavičkoval, že ho zblízka, bylo tam hodně jako soubů i ve vápně. Čím to, že v té druhé půli vlastně jsme do ní vstoupili tak špatně, že Michal Reichl tam měl výborný zákrok na začátku, že pak jsme dostali 2 góly? No tak nevím, čím to bylo, ale v kabině si ještě říkáme, že prostě musíme od začátku, aby jsme neusli na ohřínech a necháme se zatlačit vlastně Chrudimi standardkama, který mají prostě vysoký hráče, nebezpečný. Reichl tam jednou vlastně tutovku chytil, ale pak jsme dostali ty 2 góly a tady se prostě ukázala síla našeho týmu, že prostě i za stavu 2-0 jsme všichni věřili, že to zvládneme a to si myslím, že dělá právě ten tým. Ale ten poslední gól, ten tvůj, to byla plná euforie, větší bůh jako radosti. Jo, tak já jsem popravě nevěděl, jestli se mám radovat nebo nemám. Takže prostě jsem šťastný, protože, jak jsem říkal, to prostě tyhle ty góly, tohle ty rozhodnutý utkání prostě na konci, ještě otočený vlastně z 2-0, co jsme prohrávali, tak to prostě se nestává každý den, takže tady jsme všichni šťastní. Když jsi začal věřit? Jo, popravdě, když jsme dali na 2-1, tak jsem věřil, že máme na to, že jsme Chrudim přehrávali. Vlastně přišlo mi, jak kdyby Chrudim přestala hrát, nebo jí došly síly, těžko říct, ale pak jsme začali přehrávat a bylo vidět na všech, že prostě se najednou hecli a věřili jsme, to dotáhneme a ono se nám to odměnilo.